Hungary MBH 21. Tak. To se závodíme. Minulý rok bohužel nebyl. Předminulý jsme si užili a doufám, že letošní si užili. My jsme vyhráli. Tak. Že jo, vlastně, 2019 jsme vyhráli. 2017 jsme byli sedmí, tuším, že tak, tak, světové špice. Byla paráda. 2018 nám došel benzín, protože jsme byli po velké nehodě, jsme vám říkali. Aha. No, velký úkoly nás čekali, protože máme tady poprvé tři auta. A bylo to opravdu dramatický přípravy, protože to vypadalo do poslední chvíle, že snad neodstartuje ani jedno. Tak všechny tři auta absolvovali kvalifikační prolog, takže na to můžeme být hrdí. Tak, bylo se pěkně, všichni jsme v cíli, to je důležitý. Zítra skvěle nám bylo, to je tom perfektně řídil. Ne, já nejsem spokojený, ne. Musím říct, že nejsem spokojený. Ono, pak ta cesta byla hodně místama rozbitá, takže jeli jsme tak, že prostě ono v prologu se dá spoustu ztratit, ale máme ještě před sebou další dny a zatáhneme zítra. My potřebujeme jezdit, potřebujeme to auto zkoušet a nastavovat. To bude dobrý. Takže fajn, tak jo. Snad budeme si držet palce, doufám, že nám i naši přátelé budou držet palce, tak děkujeme. To bude dobrý, děkujeme. Zdravíme z Maďarska. Ahoj. Tak přátelé, máme tady naši novou posádku ve složení Pavel a Petr. A jsou to hrozní borci, protože jedou v kategorii T2. T2 jsou sériový vozy, které mají minimální úpravu, takže je to opravdu boj. Ono to vypadá, že to bude jednoduché, ale vůbec není jednoduché. A poprvé jsou na velkém závodě, což je Hungarian Baja 21. Jak se ti to bavilo? No, jako krásně se mi jelo. Ráno jsme jeli prolog, vyzkoušeli jsme auto, vyzkoušeli jsme terén, jaký tady je, tady takový kamenitý, takže je to určitě něco jiného, než jsme jeli posledně, ale jinak jako za mě úplně nádhera. A Peťo, jak se ti navigovalo? Navigovalo se dobře, byl to prolog, bylo to krátký, nebyly tam žádný chytáky, byly tam díry, byly dobře označený, trať byla hodně rozbitá, uklouzaná. Jelo se dobře, podmínky měli všichni stejný, Pavel prostě jede krásně, je to dobrý. No a teď nám prozrať, protože my víme, že Pavel je opravdu rychlej závodník, takže mě teď zajímá, jak to bylo na těch jumpech. Zjistil jsem, že nemůžu říkat Pavlovi jump brzdi, protože když řeknu jump, tak on zrychluje. Takže musím najít něco, jako budu trošku brzdit, protože si myslím, že na tom jednom jumpu máme nejdelší skok. Vy nevíte? So we have Hungarian Baja 2021, so it's great, we can race again, and here is the best crew, it's Mihai and Katalin. Yeah, it's fantastic. How you enjoy the race? We enjoy and we like to thank to the mechanics, or to the Thomas, because it's the best mechanics. We have now clutch, we have everything, no, your mechanics. We are glad to participate here and we enjoy the race.
Hey Katalin, it's the biggest race in your career up to now. Third race, and you are my favorite. I don't care. I'm not familiar with all these superstars in rally ride, but I'm trying to learn, I'm trying to see, I'm trying to remember. I only know you, I know Mihai Ban, and for now it's enough. Yeah, yeah. He will be famous navigator. I know this. I know this. But not in the car. No. It was just a joke, but how you enjoy the car? How you enjoy the new suspension? I will ask. Okay. I thought we are going to roll over, but the car was, you know, stuck on the ground. Then it's perfect. You enjoy it? Yeah, I enjoy it. The new suspension is so good, and this the back is, they say, is good. It's perfect. So, guys, enjoy the race, and tomorrow, good luck. Thank you very much. Thank you for all. Thank you, Thomas. And don't forget, Ultimate Dakar. Fanoušky do Čech. I já zdravím všechny, i partnery. Máme tady večer a jdeme zhodnotit náš den. Přesně tak. Začneme asi tím, jak jsme se ráno probudili u Balatonu. Nádherný, krásný sluneční den. Klidný Balaton. Co víc si můžeme přát? Dneska jsme startovali až ve 10:45. Měli jsme spousta času na přípravu a užili jsme si dopoledne. V 11 hodin jsme měli přípravu na start. Jo, to je pravda. To máš absolutně pravdu. Krásně jsme odstartovali. A už jsme jenom jeli krásnou krajinou, kde to bylo trošičku rozbitý, ale auto na jednu stranu celkem dobře fungovalo, takže si myslím, že jsme zajeli i celkem pěkný časy. Co myslíš ty? Určitě, časy byly super, překvapilo mi na to, jak to bylo sucho, že bylo i hodně vody, bylo i hodně bahna. Opravdu Pavel jel krásně, předjeli jsme několik aut, udělali jsme si krásnou časovou rezervu a jízdu jsme si opravdu užívali. Až do odpolední hodin, kdy se nám trochu posmuřilo a začali jsme mít slabé chvilky. Jo. Třeba takhle výměna gumy. Určitě. Gumu jsme spolu neskoušeli vůbec vyměnit, neměli jsme to natrénovaný, takže jsme si to dali na ostro při závodě a celkem nám to šlo. Přesně tak. Trošku jsme se u toho zapotili, zadechali, ale dali jsme to. Vyměnili jsme pneumatiku, vyrazili jsme na trať. Po 10 kilometrech jsme zjistili, že auto nám netahne, tak jsme dojeli do tankovací zóny, kde jsme udělali restart.
Trošku jsme si oddechli, napili, občerstvili jsme se i my, dali jsme si my restart a vyrazili jsme dál. Pak už jsme jeli jenom, jak se říká, dneska jsme si vlastně dali dvakrát souboj David Goliáš. Určitě, abych to přiblížil. David a Goliáš, my jsme ty malí a doháněli jsme kamion, dvakrát se nám ho povedlo předjet. A vlastně vždycky nám to před cílem vracel, kdy nás zase on předjel, nechtěl nás pustit, bylo to velmi zajímavý. Ale nakonec si myslím, že v součtu budeme asi před ním. No to určitě. To určitě. Tak uvidíme zítra, to bychom měli startovat, budeme mít zhruba 160 km. Jo, 160, dvakrát, přes 160 km. Takže zítra si dáme 160 km, jo. Má být sluníčko, takže si myslím, že se i zahřejeme, jo, a užijeme si další den. To je přesně pravda. Tak uvidíme hlavně, aby nám, jak se říká, ten náš David vydržel. Určitě, budeme se snažit dojet, aby auto fungovalo. A ještě tam máme jednoho Goliáše. Máme. Mechanici auto připravili, odvezli jsme ho do úpečka, tam odpočívá. A myslím, že dnešní den, tady cítím, chystá se večeře, tak jo, se půjdeme asi najíst. Přesně tak. Takže tímhletom bychom chtěli poděkovat partnerům, kamarádům a zdravíme. Známý, a sledujte všem. Nás. Sledujte nás a fanděte nám. Tak a jdeme se nažrat. Zdravíme fanoušky do České republiky, právě jsme dokončili Baju Hungary. Závod to byl velmi povedený, dojeli jsme si na prvním místě. Teďka dám trošku slovo Pavlovi, aby nám to zrekapituloval. No, tak když jsme vlastně vyjeli do první vložky, tak jsme sice měli trošičku problém, trošičku nám zazlobil motor, ale jinak po nějakých kilometrech se to teda zase opětovně ustálilo, takže jsme pak museli dohánět trošičku čas, takže jsme trošku se stali, jak se říká, leteckou společností. Letěli jsme při zemi. To jsem si všimnul, trošku jsem měl problém tě navigovat a byl si ve dvou zatáčkách delší na brzdy, ale byla to úplně úžasná jízda. A stíhačka se povedla. Přesně tak, dojeli jsme, startovali jsme do druhé vložky sice z posledního místa, ale ve finále v druhé vložce jsme to všechno, jak se říká, znovu opětovně dohonili a přijeli jsme zase opětovně auta. A opět David s Goliášem se tam setkal, takže, ale tím, že jsme prostě jeli už jakoby na první místo, tak jsme radši ani už neskoušeli předjíždět ten kamion, takže si myslím, že to bylo radši lepší. Ano, ano, jak to shrnul Pavel, dojeli jsme poslední etapu na pohodu, aby jsme nezničili více auto, protože v té stíhací jízdě, jak Pavel zapomněl, měli jsme menší nehodu, kdy jsme v jedné zatáčce byli dlouhý, poničili jsme trošku levou stranu Toyoty, ale všechno jsme zdáli na pohodu. Poslední etapa opravdu byla klidová, udělali jsme si náskok a dojeli jsme si pro první místo a ty poháry vezeme. Takže tím bych se asi rozloučil a určitě následujte. Určitě chci poděkovat týmu za skvělou práci a partnerům. Přesně tak. Všechno odvedli úplně v naprostém pořádku, všechno bylo perfektní, připravený auto.
nic nemůžu vytknout týmu, takže za tohle to všechno děkujeme a díky tomu vlastně první místo. És akkor ismét egy olasz páros jött át.